Ahoj, já jsem Filip a vítám vás v mém světě. Asi každý má v životě nějaký svůj vzor nebo někoho, koho obdivuje za jeho tvorbu nebo činy. Herci, zpěváci, režiséři, to všechno jsou lidé, kteří více či méně ovlivňují náš život. No a jestli mi něco fakt ovlivnilo, tak je to Arabela, pánů Vorlíčka a Macourka. Teď není nic jednoduššího, než zavolat panu Vorlíčkovi a zeptat se ho, jestli by s náma neudělal rozhovor. Dobrý den, pane Vorlíčku, u telefonu Filip Nesládek. Já mám takový pořad na internetu, kam si vlastně zvu různé osobnosti ohledně filmu, ale i jiné. A já vždycky měl hrozně rád Arabelu, tak se chci zeptat, jestli bych s váma nemohl udělat rozhovor do tohohle pořadu. To jste říkal nakonec, říkal, já vám nerozumím. Jestli bych s váma nemohl natočit rozhovor. Já momentálně teda ležím s chřipkou, léčím se. Boršov, vesnice asi 10 km od Českých Budějovic, kde žiju celý svůj život. Já vím, že to asi vůbec nikoho nezajímá, ale třeba tady jsem chodil do školy. Sem chodím nakupovat, tady na pivo a tady se koupu. Pokud chci ale uskutečnit opravdu velká setkání, musím se zvednout, nasednout na vlak a odjet do světa velkých možností. Do Prahy. Pan režisér se uzdravil, my jsme na újezdě a jdeme na to. Dobrý den, já jsem Filip Nesládek. Se nesmí použit, aby nebudu. Vy jste říkal, že je to pro internet, že jo? Jasně, já jsem dělal. A tam se smí kouřit, jo? Tam se smí všechno. A ještě jednu věc jsem vám neřekl. Před lety jsem se dostal do fáze, že jsem sledoval Arabelu v televizi a když skončila první i druhá série, tak mě to tak mrzelo, že jsem se sám pustil do psaní třetí série. Teď si představte situaci, že opravdu by to třetí pokračování té Arabely vzniklo. Co by dělal třeba takový rumburak v roce 2016? No, co já vím, jak prožil třeba například převrat, ale on se vlastně už po převratu nebo po revoluci, jak tomu říkáme, tak se vlastně objevil právě v tom pokračování, kde se dokonce stal králem říše pohádek, tak se to taky jmenovalo těch posledních 26 dílů. Můj národe, mluví k vám váš král, Rumburak první. Kde se tady vzal? Když se vrátíte domů, slibuju vám, že všechno bude vzhůru nohama! Jako Pacourkovi! Co by dělal Rumburak, to nevím, ale nejspíš by se nějak zaplet s Babišem nebo něco takového. Ale žádný aktuality vám nebudu říkat, poněvadž ty s večerem zmizej a za rok už nikdo neví, o čem se žertovalo. No ne. Taky v pořádku. Mě ovlivnila Arabela, to už víte, ale... Jsou nějaké pohádky, které ovlivnily vás v dětství? No tak ovlivnily. To mi byly asi 4 roky a byli jsme na prázdninách v Harachově. A vedle nás, taky na nějakém letním bytě bydlela rodina, jejich dcera byla před maturitou. No a ona měla takový mateřský sklony, takže mě jako 4letýho klučíka vodila. No aby mě bavila, tak mi vyprávěla, co jako si myslela, že by pro mě bylo dobrý. A vyprávěla mi svatební košile Herberovi. No a když by to vyprávěla asi po třetí, tak já už jsem to měl zažitý,
tak se mi o tom zdálo a já jsem ze sna vykfikoval a rotoval na posteli a padal z postele prostě, poněvadž jsem se stal tím v té márnici, tou nebohou v té márnici, na kterou se ti umrlci dobývají, aby ji roztrhali. V vašich filmech, především pohádkách, je podle mě dán velký zřetel na kostýmní stránku, že třeba Rumburaka si bez jeho klasického fialového kostýmu nedokážu představit. Jak se z herce stane postava? No tím, že se to dokonale naučí, že to nedělá jako někteří herci, který dostane malou roli, tak si dá jen tak vytržený dvě stránky ze scénáře do kapsy. No, tak se vždycky podívá a pak to odehraje. Ale jak pan režisér vzpomínal, třeba takovej Vladimír Menšík, ten si scénář vždy tak dokonale přečetl, že si do něj nakonec mohl přidat i svoje vlastní repliky. Takže u Menšíka už jste měl jistotu, že ten si tohle může dovolit? Já jsem měl jistotu, že nevyběhne z děje a že nepokazí další dění, že naopak něčím přispěje. No, on dělal takové drobnosti, že třeba když toho kvázi Supermana, kdo chce zabít, že si pálej v peci svázaný ocelovým lanem, že jo, tak ty... Co to zavinili, co ho teda do té situace dostali, tak tam stojí paní Medvická jako první vedle ní Menšík, no a další herci. No a když to chvilku tak stojí, tak Menšík do záběru začal najednou zpívat. Letěla bělonká holubička, což nebylo scénář, to si vymyslel. Ford to byl bezvadný, lidi samozřejmě na to v kině zazvali. Zajímavý je, že vy jste spoustě herců dali jejich životní role, třeba Libuška Šafránková, Popelka. Opravdu jste jakoby proslavil Jiří Lábus, Rumburák. Při vás to bych si nedovolil říct, poněvadž všichni ti, o kterých mluvím, ať je to Libuška nebo třeba Jirka Lábus, tak ti sami si udělali svoje jméno vlastní pílí a vlastním umem. Já jsem toho jenom využil. U vašich starších filmů jste triky dělali klasickým způsobem, opravdu na koleně, pomocí zrcadel a podobně. Jak k tomu jakoby člověk dospěje, když sedí na tom place a potřebuje vymyslet ten trik, tak jak to prostě, jak k tomu dojde, že by to měl udělat zrovna takhle? Na to se musí najít lidi, kteří do toho jdou naplno a kteří se tím taky bavějí. A já jsem věděl třeba o kameramanovi Vladimíru Novotném, že miluje vymýšlení triků. To nejde vymyslet trik na place, to se musí v přípravách 3 měsíce před natáčením. Zaprvé se musí ten for vymyslet, musí ho někdo zkontrolovat, to ve spolupráci s Matulkem jsem byl já, jestli je to vůbec realizovatelné, a pak jsme to tam teprve napsali. No a já jsem se přitom třeba už, když jsem psal Dívku na koštěti, tak jsem se radil právě s Vladimírem Novotným a on říkal, je to jednoduchý, to prolneme a bude to dobrý. Tady tohle to bych použil zrcadlo, to už jsem dělal několikrát. To, když mělo patřičnou přípravu, všechno bylo jako pohotově, tak jsme to dělali na běžícím pásu. Jak říkám, denně jsme natočili několik takových i docela komplikovaných triků, ale všechno to bylo vlastně v té přípravě. Po letité zkušenosti s klasickou výrobou triků pan Vorlíček ve svém posledním filmu přesedlal na 3D animaci. Jak to dopadlo, můžete posoudit sami. Proč jste se k tomu rozhodl? Bylo to díky trhu, díky době? Bylo to proto, protože jsem tam potřeboval herce, který prostě neexistuje. Sežeňte herce, který vypadá jako hroch a váží 0,5 tuny. Takovej prostě není. A musím říct, že to jsme si s Masurkem taky říkali, když jsme se tak bavili a vzájemně jsme se rozesmávali, tak jsme si říkali, no to je ohromný, my jsme si vybrali takový zaměstnání, že v podstatě blbnem, vymýšlíme nesmysly a ještě jsme za to placení. Vy jste zmínil vašeho letitého spolupracovníka Miloše Macourka, kterého jste vlastně potkal ve vlaku.
Co jste si řekli? Co byly vaše první slova? Vlastně. No první slova byly: Ježíš Maria, děkuju, vy jste mi zachránil život. Poněvadž my jsme jeli vlakem, který neměl jízdní vůz, a jeli jsme asi 7 hodin z Prahy do Zlína na festival. A stál na chodbě a z tašky vybíral takový malý balíčky, rozbalovali a je to. A to byly nějaký slaný sušenky proložený sýrem a šunkou. Toho manželka na cestu vybavila, jak dokázala předvídat, že budeme po 5 hodinách ve vlaku už šílit hlady. Jak vytušila a zásobila. On mi nabít, tak já jsem ho oslovil, když mi nabít a já jsem to sněl, tak jsem mu poděkoval. Tak to byly první slova. Pan Vorlíček už tehdy o Miloši Macourkovi věděl, že se zabývá látkami živenými fantazií a už dlouho nosil v hlavě námět na film o oživlých komiksových postavičkách. A já jsem mu o tom řekl v tom vlaku pod pečetí teda tajemství, že to nesmí nikomu prozradit, ten nápad tedy, poněvadž se strašně krade. A v roce 1966 tak vznikl jejich první společný film Kdo chce zabít Jesse? Mirka Spáčilová, kritička, o vás v dokumentu pro Českou televizi řekla, že jste byli s Macourkem dva věční kluci, co si spolu hráli. No, to je pravda. Mě by zajímalo, v čem ta vaše spolupráce spočívala? No, v tom, že každý měl svůj názor a spolupráce spočívala v tom, že jsme ty dva názory sjednocovali. Takže vlastně vzniklo takové soupeření, kdo vymyslí lepší for. A když jsme se teda trumfovali a jeden řekl něco a oba jsme se rozdechtali, tak jsme hned říkali, tohle zapíšeme, to tam patří, to se vyplatí. On vlastně Miloš Macourek psal scénáře i pro jiný režiséry, ale nikdo nedokázal Macourka tak natočit tak jako Vorlíček. Tak čím to podle vás bylo, že jste si takhle rozuměli? No, nevím, asi s tím, že jsme byli stejný fantastové a hlavně nás bavilo to, že budeme bavit lidi. A musím vám říct, že bavit lidi je to nejkrásnější, co může být. A když jste v kině, kde se lidi doopravdy mnohokrát rozesmějou naším nápadem, tak na to jsme pyšní, až víme, že každá vteřina smíchu člověku prodlužuje život. O tom jsem přesvědčen. Tak jste to viděli. Ještě nedávno jsem myslel, že se s panem Vorlíčkem nikdy nesetkám. Stačilo zvednout telefon, zavolat mu a je to. Jo, a ještě jedna věc. Prej jsem v tom rozhovoru působil jako důchodce. To se do příště pokusím vylepšit. Tak čau.